Čus, vítejte u dalšího videa. Covid už je pomalu over a to znamená, že zase můžeme cestovat. Ať už se rozhodnete vyjet někam do zahraničí nebo poznávat krásy České republiky, určitě si odsaď budete chtít přivést kvalitní fotky a videa. A právě proto jsme se pro vás rozhodli připravit tento přehled 5 nejvhodnějších produktů od DJI pro cestovatele. Tak jdeme na to. Ještě než se vrhneme na jednotlivé produkty, které jsme se rozhodli seřadit na základě funkcí a náročnosti od nejjednodušších po nejsložitější, tak jestli vás některý z nich nebude zajímat, jednoduše ho můžete přeskočit na časové ose, kterou naleznete v popisku videa. Pojďme začít zlehka něčím, co se může hodit každému, kdo má mobilní telefon. A tím je tento mobilní stabilizátor DJI OM4. Pokud hledáte jednoduchý a cenově dostupný nástroj, který by posunul hranice funkčnosti vašeho telefonu, tak je OM4 ten pravý produkt pro vás. I když je většina částí z plastu, tak působí velmi pevným dojmem. Nejenom, že je skladný, lehký a perfektně vám stabilizuje obraz, s aplikací DJI Mimo toho totiž zvládnete ještě více. Například se stabilizátorem dokážete dělat takové efekty, jako je dolly zoom, či využívat funkci Story Mode, která vám automaticky sestříhá vaše video do předem připravených formátů a vy tak hotové dílo můžete sdílet na sociální sítě. Kvalita videozáznamu pak záleží na vlastnostech vašeho telefonu. Hlavní výhodou je však samotná stabilizace obrazu, kterou konec konců můžete posoudit sami. Telefon můžete připnout ke stabilizátoru, kromě klasické svorky, také magnetickým kroužkem, který nalepíte na zadní stranu vašeho telefonu. Magnetický upínací systém je natolik pevný, že se nemusíte bát, že telefon ztratíte. Aplikace dále nabízí klasické formáty jako panorama, slow motion či hyperlapse. Pokud vám však z nějakého důvodu nebude aplikace vyhovovat, nevadí. Stabilizátor funguje i s defaultním fotoaparátem v každém telefonu. Příjemným překvapením je pak výdrž baterie, která se blíží hodnotě až 15 hodin na jedno nabití. A vy se tak nemusíte bát, že by vám stabilizátor usnul, až budete potřebovat zaznamenat vrchol vaší cesty. Nevyhovuje vám z nějakého důvodu natáčení na telefon? Nevadí, máme pro vás řešení v podobě Pocketu 2, který je velký jako rtěnka a vejde se do každé kapsy či kabelky. Jedná se o malinkou kamerku, která však svým výstupem strčí do kapsy většinu současných telefonů. Jelikož jeho 1.1.7 16-megapixelový senzor umí točit v opravdu skvělé kvalitě, a to konkrétně video v rozlišení až 4K na 60 snímků za sekundu. To celé je umístěno na 3.8 gimbalu, takže stabilizace je taktéž perfektní. Slono je pak 1.8, což znamená, že i záběry při nižším světle vypadají dobře. Kvůli své velikosti se tak nemusíte dlouho rozmýšlet, jestli ho vezmete sebou do tašky či ne. Díky své otočné hlavici a třem mikrofonům z každé strany je to perfektní nástroj na vlogování a pořizování selfie. Pokud vám nebude vyhovovat maličký displej, nevadí, je zde možnost připojení na telefon a aplikaci DJI Mimo, která ještě rozšíří možnosti Pocketu 2. Díky svým vlastnostem dokáže Pocket 2 zpomalit váš záběr při Full HD kvalitě až 8x. Dále pak aplikace, stejně jako u OM4, nabízí režim Story Mode, který vám seskládá videa do předpřipraveného formátu. Samozřejmostí je pak režim timelapse či hyperlapse. Zoomovat můžete při rozlišení Full HD až 4x. Pokud vám nebude stačit základní varianta Pocket 2, je možnost pořídit verzi Creator Combo, která nabízí další příslušenství k tomuto produktu. I když je zpracování produktu kvalitní a Pocket 2 působí pevným dojmem, ke kameře dostanete také pevný plastový obal, aby se gimbal či tlačítka při přenášení v tašce či batohu nijak nepoškodila. Ovládání je pak velmi intuitivní a zvládne ho i úplný nováček. Proto je Pocket 2 ideálním společníkem na cesty. Máte rádi adrenalin a akčnější dovolený? Válení u bazénu není nic pro vás? Proto by se vám mohla hodit tahle kamera DJI Osmo Action. Osmo Action je na trhu už poměrně dlouho, avšak i přesto nabízí vše, co žádá i ten nejnáročnější uživatel akčních kamer. Rozlišení videa 4K při 60 snímcích za sekundu je standard.
Skladnost a možnost umístění na několik držáků je pak také samozřejmostí. Ovládání je přes velký dotykový displej jednoduché a zvládne ho i zástupce starší generace. Skvělá stabilizace Rocksteady zajistí, že se vaše snímky nebudou klepat, i když pojedete po kamenité cestě. Akční kamera je kvalitně zpracovaná a samozřejmě i vodotěsná až do 11 metrů. Zpomalit záběr pak dokážete při Full HDčku až 8x. Hlavní výhodou této kamery je kromě jiného také přední displej. To se hodí například při pořizování selfieček či vlogování. Jednoduše dvakrát zaklepejte na zadní stranu a obraz se přesune dopředu. Hlavním konkurentem této kamery je samozřejmě GoPro. Proč byste se však měli rozhodnout pro Osmo Action? Cena. Jak jsem již zmiňoval na začátku, Osmo Action je na trhu už nějaký ten pátek a proto šla cena časem hodně dolů. Standardně se nabízí za 7500, avšak ve slevových akcích ho můžete vychytat i za cenu pod 6000. Pokud už delší dobu uvažujete o nějakém malém dronu, který by okořenil vaše snímky z dovolený, Minik 2 může být ta správná volba. Mini 2 je exemplární příklad toho, jak málo je potřeba k tomu, abyste pořídili hezké video. Pokud jste nikdy žádný dron předtím nevlastnili, nebo jste úplný nováček v létání s drony, Mini 2 je produkt přesně pro vás. Jelikož je malý a lehký, tak když s ním náhodou někde nabouráte, škody by nemusely být tak fatální. I když je dron často označován jako entry level stroj pro začátečníky, svým výkonem a funkcionalitou se může hrdě postavit do řady větších dronů. Výdrž baterie má až 31 minut a kamera, která natáčí v rozlišení 4K, také neurazí. Samozřejmostí je pak funkce Return to Home, když náhodou ztratíte signál a vy tak můžete být v klidu, jelikož se vám dron sám vrátí na místo posledního vzletu. Aplikace je jednoduchá na ovládání a ať už budete potřebovat stroj spárovat či zjistit údaje o výšce, vzdálenosti či stavu akumulátoru, vše je jasné na první dobrou. Miník má spoustu chytrých funkcí, jako například Quick Shots, které vám umožní udělat ještě atraktivnější záběry, aniž byste museli předtím nějak zvláště trénovat ovládání. Absenci antikolizních senzorů může někdo považovat za nevýhodu, avšak tím, jak je stroj malý, tak s ním můžete létat v menších prostorách či skulinách a pořídit tak ještě zajímavější záběry, pokud si na ně troufnete. Kromě toho, že skvěle natáčí, tak také úžasně fotí. Můžete si vybrat, jestli chcete fotit do JPEGu nebo pro fajnšmekry i do RAVu. Mini 2 je v současnosti asi nejdostupnější dron, co se do poměru ceny kvality týče. A tak jestli chcete okouzlit babičku svými unikátními záběry z dovolené, Miník 2 je ta správná volba. A teď něco pro náročnější uživatele. Je jim tento dron DJI Air 2S, který natáčí a fotí téměř v profesionální kvalitě. To znamená, že uspokojí potřeby i těch nejnáročnějších cestovatelů. Air 2S je nejnovější dron od DJI, který byl představený letos na jaře. Hlavní předností je kamera, která točí až do rozlišení 5,4K. Nezbytnou součástí stroje jsou také antikolizní senzory, a tak se nemusíte bát s ním letat naplno. Díky nim má také funkci Active Track neboli sledování objektu. Jednoduše si v aplikaci objekt označíte a dron se snaží přizpůsobit rychlost, vzdálenost a výšku od vámi označeného objektu, přičemž se vyhýbá okolním překážkám. Samozřejmostí, tak jako u Miníka, jsou chytré funkce Quick Shots, díky kterým pořídíte unikátní záběry doslova během pár vteřin. Pohodlnější uživatelé zajisté ocení funkci Master Shots, která vámi označený objekt nalétá z několika vybraných, atraktivních úhlů a na vás už zbývá jen si vybrat ten nejhezčí. I když se Air 2S svým výkonem rovná téměř profesionálním dronům, vše je zabudováno do malého, lehkého, avšak bytelného těla a ve spojení s koženou brašnou, ve které produkt dostanete, je to perfektní parťák na cesty. Letová doba pak na jednu baterii lehce přesahuje 30 minut za předpokladu ideálních letových podmínek. Dále stroj umí natáčet do slow-mo ve Full HD až při 240 snímcích za sekundu a také fotit do RAVu. Samozřejmostí je pak funkce návratu domů při ztraceném signálu. Air 2S je proto perfektní produkt jak pro začátečníky, kteří chtějí ze svého létání vytáhnout ty nejlepší možné snímky, tak pro pokročilejší uživatelé, kteří ví, že stroj nabízí možnost točit do 10-bitového flat barevného profilu.
Pokud vás některý z produktů zaujal a chtěli byste se o něm dozvědět více, po případě si ho osahat a vyzkoušet, tak neváhejte navštívit prodejnu DJI ARS na Nových Butovicích. A naši prodejci se o vás rádi postarají. Ke většině dronů pak zdarma dostanete paměťovou kartu a leteckou mapu, abyste věděli, kde smíte a nesmíte létat. Od nového roku je také povinnost registrace a složení online testů všech nových majitelů dronů, avšak i tyto informace vám rádi sdělíme. Tak to byl náš stručný přehled 5 nejvhodnějších produktů pro cestovatele. Ať už se rozhodnete vyjet kamkoliv, tak hlavně šťastnou cestu a díky za pozornost.